už to pomalu krátí. Teď on byl hodně pokrový, na to už konečně něco vyhrál. Teda. Pro mě to vyhrál turnaj, pro 8000 dolarů. A den na to jsme byli spolu na finálovém stole, taky nějakého 350 dolarového deepsteku. A vyplácelo 9 lidí, ale fajn se hraje v 10 a fakt se mi podařilo basnout 10, což je paráda. Ale zmatil jsem jenom 30% a skončil 4. pro 2 bogey. To bylo taky docela dobře. A teď jsme konečně vyrazili už zase někam do města a jdem najít. Pořád jezdíme kolem hotelu New York, který je fakt pák New York celý, překvapivě. A má kolem sebe obrovský roller coaster, tak ho jdem najít a trochu ho provětrat. Tamhle je Mekáč, ale protože jsme nechtěli být mainstreamový jako všichni, tak jsme zašli do Wendy's. Totální kopie Mekáče. Den začal ve 4 odpoledne. Standard. Bylo to hodně střední. Pak jsme jeli felit. A teď jedem konečně dělat něco EV+. Jo, teďka asi vyrazíme na kešku do Vinu, kde se hraje teda trošku dražší, ale teď to tam je docela dobrý, říkali kluci. A jinak jsme si dali jenom dráhu. A to je vlastně celý, jo? Ještě není, jo? Zítra přifilej dva jantaři a bude nás tu 6. Jo. Kuba se konečně nastěhuje ke mně do pokoje, čekám na to už 2 týdny. Finally, no. Jo, brácho, budeš se muset trošku poklidit. Ne. Trošku myslím fest. Kamračička ve 4 ráno z kasína. Zase jsem přijal kvalitní 5. místo pro 400 pár. Hejo! Všichni vysmátý jak prdelo. A ještě jsme i vytočili další posun 2 kg na ultimátu, takže úspěšná návštěva, easy. Česta domů. Smůla na světlech. Vydržte moment. Kuba už to hulí, je to v pohodě. Další dva účastníky zájezdu. Tady je Stráča, tady je Nikča. Zdravíme. Jsme rádi, že můžeme být super hvězdy vlogu. Tak nám něco pověste. Já jsem super hvězdy. Tak propadl najednou v autě. Z 15 já jsem byl. Já nevím, je to tady fajn. To letiště je fakt fajn. Jsi taky tady přijel? No, před asi... No ráno jsem přijel. Jsme na večeři v sushi baru. Toto je první várka našeho občerstvení. Musíme to teda sníst, jinak se platí extra za všechno, co jsme sedli podle jejich hlavního ceníku. Už sobě máme předkrmy. Pomalu nám docházejí síly. Matej, sobě má 5 předkrmů, to bylo. 6. Teď se řekne číslo 3 a tato kreditka jde ven a tato neplatí. A na závěr budou 2 kreditky, řekne si číslo 2, tak druhá jde. Jo, točím to, ale tak snad dej ten, ať na to nevidí, že nikdy. To protože doteď tam viděl super. No to ale tak když řekl... Jsme si. Yes! 2. Yes! 50%. Řekni si teďka, ty řekneš, tahle platí, teďka Matej má možnost, že řekne OK, tahle platí, nebo že to změní. To je super, to je super. No dobrý, dávej. Tak to toč to ty, když oni říkají. No to je, že teď... Už je to zamíchaný. Tak Jakube, jako si bereš? Pravá platí. Jo. Souhlasíš? Jo, platí. Yes! Natulka! Pěkně, řekl si, že platí, bráko. Kolko to je ve slovenských korunách? A pak dobrá. Není záč, rád vás pozvuk. Já vím, ale jakože... Ty mě byla plná, tak můžeš najít doproti si jenom přijít. No jako, podle mě oni to nějak úplně rozlišený. Jsi říkal spiťák, no, že to? Já si myslím, že... Tak to je prostě dvoutá předpověď. Share the road. Můžu ho předat dykově. Jo, to byla nějaká ženská klasika. Jo,
Ale, no jo, děláš asi nádrž, no. No prostě, podle toho, co já jsem z těch odposlechnul, no, že jsem si prokázal. Momentálně se nacházíme uprostřed ničeho. Vyrazili jsme na Grand Canyon, Hubertem už máme za sebou, ten byl po cestě. A je to ještě 62 mil, jak nám tady aspoň tvrdějí na billboardu, tamhle Nikčo zase přidal něco svýho. Mě řídí, to je největší tady, ale největší atrakce, Jonáček řídí, ale. Tam řídí, je to vzrušo, a není to tak hrozný, už se blížíme Grand Canyonu. Tak tímhle jsme mohli letět, ale jelikož jsme přijeli pozdě, tak máme docela smůlu a musíme jet busem. Takže jsem pěkně nasranej. Hodně nasranej. A budu se muset jet znova, abych si to proletěl helikoptérou. Já se budu držet tak 5 metrů, vole, pojistných. Kdyby nám hrůl za chvíl se fukal vítr, vole. Je to docela. Docela propadíš, sička. Tady ty lidi musí hučet ve velkým, ne? Tady nic není prostě. Čauko. Docela hukot. Jdeš dál, sedneš si? Přehoupneš nohy? Já mám tady úplně některá tyhle. Co? Jako dál nejdu asi. Já necítím se nějakým krasy. Taky se. Ještě jak stojíš, to úkol znechali. Tak jsme dosvištěli na třetí zastávku. A to fakt asi vypadá zdaleka nejlíp. Je to hodně přísný. Tamhle je nějaký kopeček, na kterém je milion lidí, takže se asi budeme narvat k ním. Na vrchu. Ne, blbý, jak jemně pofukuje, to mi nepřijává úplně odvahu. Plánovali jsme tady vzít vrtulník za $200, který letí nad Grand Canyonem, pak pod Grand Canyonem a pak byla i varianta, že se někde vystoupí a nastoupí do lodí. Ale samozřejmě se těsně předtím, než jsme to objednali, vyprodala poslední. Ahoj Nikčo, to má vy. Ještě než vyražím na nejvyšší kopeček, tak si uklím tady dolů. Jako pád by to byl asi docela slušný. Docela dost nám chybí selfie tyč. Nemyslel jsem, že to někdy stane, ale jsme tady. Přijme svižně, otočte se kluci a pozdravte všechny kolem jdoucí. Hi mám! Ahoj. Ne Nikča, ten určitě něco. Hail. Myslí, už jsme tady všichni. Tady součást celého Grand Canyonu. Každý s ním udělat fotečky. No jdem vysprintit nahoru, no. Trošku nátřesk nahoře. Viene gorillo, viene gorillo. Ay, todo el mundo. Ne, jenom jednu, a když je rozmluvá. Potřeš tady fotku, jak jsi v strašném pofelu. Točte se a zamávejte všichni. I Dante nějak zvládne. Ježiši Kriste, kámo.